Čus, Buster Virtus. Máme tady další pokračování z Very SnowRunner z borových lesů a hájů a máme tady další úkol, a to odtáhnout tenhle ten přívěs a tamhle toho jara. No tak řekl bych, že první odtáhneme tenhle ten přívěs, který ale pochybuji, že půjde připojit, že? Jako zkusit to můžu, ale nevěřím tomu. To je to samé, jak tam ten vlastně, že jo, bych řekl. No, s krátkou lesem to je kousek, jo. Že to by nám i palivo mohlo dát. Jelikož jsem měl nejblíž pouze tohle auto. Jasně, že to nepůjde, no. Tak to máme prostě tímhletím autem a nazdar bazar, no. Jinak to nejde. Tak se dvakrát projedeme, no. Projedeme se nejprve s tím přívěsem, tady musíme nahoru, ty vole, tak už jsem se viděl na boku. To by teda asi hodně rychle byl zase konec. Což bych velice nerad. Já si jenom musím dát sondu. Ty debile! Že jsem se lek. Chuj ta Excel. Přijedou blázince. Tak já jsem tu nějak jel takhle. Čekaj, kam to vezeme semhle? Jo, moment, takhle. Tak. Teď to tady musím teda zdolat, jo. Přes tyhle balvany, ta cesta tam je dost taková blbá. Já ani nevím, kudy jsem přesně přijel. Ale nějak jsem, nějakým. Ty debile, no tak to je v prdeli, no. Proč se převrací, pro boha? Může mi to někdo vysvětlit? No nic, tak jedeme. Provozilo s autonomním navijákem. Jach, jo. Takže my se teda pokusíme to teda stavit na kola. Koupil jsem si jinýho Urela. Jo, s balónama. Takže se pokusím tohle postavit na kola. Nemůžem couvat, ano. Koukám, no. Tak, posílal jsem tě na kola. Hele, vole. Já ti ještě dám šanci a vytáhneš to aspoň na cestu. Nebo odjedeš do prdele někam. Takže vypne motor, vyměníme auto. V jednom místě na cestě mám takový nějaký bug, tam je proklatej, protože se mě tam od něco zasekávají auta a přitom tam vůbec nic není, jo. Se potáhne velice zajímavě kolama nahoru. Hele, máme večer, koukám. Tak dáme zase ráno. Abych na to lépe viděla. Nezapomeň se zase převrátit. Tak, au, no jasně. No, pohoda. A my potřebujeme na tuhle cestu. Možná bych to tady mohl pak vzít za toho Urala, že? Jarina se pokusím hodit na korvu. Tak, stůj. Vypnem. Přestání. Jarina ne, my musíme skočit do Urala zase. Zase modovýho, no, protože já to chci odvíst oboje naraz. Až teda hned jsem se tady převrátil, tak ono, ta přístupová cesta se mi dost špatná. Teď jsem mu zapomněl teda dát šnorchl, takže nesmím do vody moc. Nebo téměř vůbec, jak vidno. To je vysoké, ale stejně mu ta voda vadí, že jo? No, v jakým pak je on stav, ten Jarínek? Uvidíme, až ho vytáhneme ven.
Já si myslím, že jestli ten jeřáb vůbec bude mít sílu, abych ho dal na auto. To spíš na auto dám ten přívěs než toho jara. Protože ten jar je velký jako kráva. To je docela velký tereňák, ne? No hele. Zkusíme a uvidíme, že jo. Nějak to dopadne. Buď a nebo buď. Kde máš čudlík? Tady má čudlík. Takže zvedneme. Asi ne. Takže ještě zkusím aktivovat kotvu, jestli to nějakou má. Nějakou to má, jo. Takže kotva bude asi ve vzduchu. Ty vole. No, tak takhle ne, no. Tak to nepůjde. To už je jasný, že to nepůjde, protože to je těžký jako kráva. Počkej, tohle nechceme. Zkusíme teda tady to břízku. No, jeřáb teda můžu asi opravit. Koukám, že se mě to nechce ani vrátit na kola. Není se čemu divit, když vole, to mám tady vytahaný. Takže opravíme jeřába. Tebe ještě kousek popotáhnu dozadu. Abych tě mohl chytit za předek. Za čumáka. Nebudu tě tahat za prdel. Za prdel ti dojeda, tak můžu tam vrazit pořádnou skovu. Zepředu tě můžu chytit za nějakýho něčeho jiného, něčeho, něco jiného. Tak jedeme. Aha, my jsme zrovna na tom, tak to ne. Nešlo, vypadá ale celkem cajku, že jo. A jde i na startu, dobře. Super. Takže já si tě přitáhnu co nejblíž a jedeme, jo. Jedeme a přívěs hodíme na auto. Škoda, že ten přívěs nezůstal připojený. Jich je odtáhnu. A i třeba naraz, že jo. Tak a teď opatrně tady, tudy. Nějako. Jak jsme jeli. Já ani nevím, kudy jsme jeli do háje. Tady tudy určitě ne, když to tady není ještě zbouraný. Dobře no, tak. Jedem dobře. Je to sem. Ježiš, já mám úplně jinak mapu zas. Jedu blb. Já musím jít doprava, ne? Obráceně. Souvej ne, nevidíš, že dávám zpátečku. Já se vydal na špatnou stranu. To je hned. Ono už škoda, že nejde táhnout dvě věci na tom, na laně, dvě auta, propojit lanama. No tak já se pokusím tady to teda hodit na tu korbu, jo. Takže aktivujeme kotvu. Aha, ty vole. Tak to bude taky chuťovka to tam dosah, když to není za co chytnout. Kruci písek. Zastaň. Kruci písek, sem pojď vole. Ježíš Mariane. Proč je ten přívěs tak obrovský, neví někdo? No to bude zajímavá jízda s tím letím. Jako tohle to mít na korbě. Ale kůž.
Já to asi zase chcípnu, jo. Počkej, pusto, kamero debilní. Jo, to je ono, to je ono. Skoro jsem zabalil jeřáb, ale to nepotřebujeme zabalit. My potřebujeme přišpendlit ten vozejk, no, to bude zajímavý teda. Tak, jenom kotvu. Chytneme Jarina. Můžeme frčet. Teď jsme teda trošku širší, no. Tak doufám, že to teda tady někde se nezaseknem. Jdem tady škrtat o stromy. S tím šnorchlem jsem to lehce posral, no teda. Malá loužička, vole, už má problém. Už řve. Je tady hluboká voda. Pamáč, já se topím. Tak, teď ještě musím dát bacha na to místo, kde je ta podivná chyba, vole. Takže tady jsou ještě šutry, milion šutrů. Je to dost kamenitý. Au. To jsem zrovna nevybral dobrý auto, nebo nejlepší, teda. Ono má dost veliký kola. I přes tu velikost kol má tady problémy, ale je to takový obsálek, no. Kde je ten skurvený bak? Jo, tady odřeme hlínu, dobrý. Tam děláme první podzimní brázdu, ne, první letní spíš, je léto. Letní brázdu tam děláme. Tak a tady někde je ta pojebaná chyba a já to potřebuji obět, no. Tady prostě nic není vidět, ale zasekávám se tady. Tady, kde to je, tady v těchto těch místech se prostě zasekávám. O nic. Já už jsem se zasek i teď, jo, taky dobrý. Jako o co, kurva. Mám náhon 8x8, vole, a už se tady šprajcneme, no. Je to tady nějaký po čertech divoký. Tak. Divočinu jsme zvládli. Jarinku, jedeme domů, jo, jedeš domů. Hurá, hurá. A já si říkal, jak se probrodím vodou na druhou stranu řeky a já se neprobrodím, protože nemůžu. Že s tímhle tím se brodit nemůžu, jo. No, já se podívám, jak je tam hluboká voda, asi jenom. Že tam je na druhé straně ta... To auto nějaký. Bych to nemusel objíždět. Ale ono to je na nějakém ostrově. Tak uvidím ještě, co přijmu. Nad tím jsem ještě neskoumal, koumal jsem hlavně tady nad tím letím. Jak to udělat. Takhle to je nejlepší, no. Jedno prostě hodit na vlek. Nebo na auto. Tak a tady jste vlastně chtěli co, vole, přívěs. Aha. Jarina, dobře. Já jsem se nepodíval totiž, že si nechtějí každou věc někam jinam. Dobrý, tak tohle je hotový. Vorungrad, vole. Vole. Cože? On je tady voron? Jo, to je ten zaseklej parchant. Hele, já tam mám toho frajtra. Já to ještě risknu s ním, ale kam ho chtějí toho vorona? Jo, do garáže. Mám tady toho frajtříka, takže já to zkusím po té hnusné cestě. Jo, my jsme jeli tamhle, no, on je seklej tadyhle. Že já moc paliva nemám, takže... Prostě to nejdřív zkusím. Když to nepůjde, no tak hold musím tam teda dojet. Zase s pořádným autem, že jo.
Teď ho nemám vlastně ani opravený, no tak tohle auto si myslím, že nemá šanci. Ne asi, ale určitě. Jeď, vole, no podívej, no prostě. I když má náhodou na všechny čtyři záru, tak kole má takový brutální problémy. Zkusíme a uvidíme. Musím to vyzkoušet. Hele, už jdeme na bok, vole. Píča, vole, no jasně, tady máme zase herp jako prase. Dobrý, no tak já jdu pro druhý auto a zase se na to vrhnem druhým autem. Jinak to nejde, no. Prostě protože tohle z toho, no. Takže. Může. Já se teda tady nachystal k tomuhle Drakoušovi. Boronoušovi. Vytáhnem tě? Ty vole, neříkej. Neříkej mi baby. Jsem tvojí kámoškou. Musím ti odsud dostat, vole. Ne, že ne. Ty kráso, on se mi tady prostě bude. Bude zasekávat. No totálně, absolutně, absolutně. Co s tebou? Já tě můžu chytit jinde. Já budu zlej. No asi moc ne, protože já už měl předtím problém, že při tom průzkumu a on ten problém přetrvává, že? Nic, já si jedu asi tadyhle dolů. Zkusím ho, kde je krysa? Kryso, kde seš, kurva? Co to zase dělá, ty? Já nemůžu tady nikde chytnout, to je divný, ne? Teď ho můžu chytnout teprve za prdítko. No. Hele, jsme ve vodě, vole, ať se neutopíš. No jo, jenže co mě to je platný, když ho takhle tady dám. No tak, co to dělá ta kamera? Já nechtěl jeřáb, ty vole. Kušuj. Já to chtěl chytnout prostě někde tady. No ty to zase nejde chytnout z boku. Pojď na mě z boku, ty jo. Teď. Ty mě teda děláš vrásky, kámo, ale víš o tom. Kruci písek. Kam jdeš? Dozadu. Jsme dozadu. No, ono to moc nejde, viď? Ono to moc nejde. Teď nám tady někdo strčil břízu ještě, aby se to nepletlo. Uhní břízo, ne? Jo, on má takovýhle drapáky, vole, a nedokáže to tady, vole. Nedokáže to prostě vytáhnout. Hele, já tě musím odpojit, abych tě znova nějakým způsobem připojil. To je hrůza děs teda, jo. Musím ho dostat prostě tam z toho pitomýho místa. No, dejme tomu. Dejme tomu. Ničí si auto, vole. Nevadí ti to, viď? Já si myslím. A pojď prosím tě za mnou pojet, jo, za mnou, ne k tomu smrku hlavně, ne k tomu, ne teda k té borovici, jo.
Ty vole, už se tam zase špracnu. Ty parchante, jo, dobrý. No, fuj, teda, byla to náročná manipulace. Nakonec se mě to povedlo odtamtať dostat, ale byl to teda pohůzáhul. No a teď už jdeme jenom k garáži. Tady na tebe seru, ty pojedeš letecky domů. Jo, ty mě tady nějak moc nepomáháš, spíš naopak. Jen mě vyprovokoval, ať s ním dělám a pak tady, vole, se s ním převracím. Je to na nic, že jo. Takže my potřebujeme jet zase tadyma, tudyma dolů. No a dotáhnu to sem, no. Myslím, že to už by mohlo být už na to jedno pitomý místo šutrovatý a to baglý místo. To mělo být snad v pohodě, ne? Pokud se někde ještě nezasekneme. No tady teda taková... Dobrý. To bylo minimální poškození. Ale já ti dám takhle u závěru a jeden. Vorone, vorone, ty mě teda dáváš. S tebou musím táhnout takhle. Motory má poškozený, je to jasný. Hele, ten stromeček je taky nějaký pevný, nezničitelný. Jež zas tyhle balvany tady, no, musím překonat. Tak, a ještě přes to debilní místo tamhle dole. Kudy já to teď zkusím? Nebej toho smrku vpravo. Kdybych to zkusím... Jo, on je v pohodě ten smrk. Ale počkej, já jsem se už jebal někde tadyhle, vole. Ono to je celý tady nějaký dosraný. Teď se mi tam sekne voron a budu v čoudu. Dobrý je to. Zvítězili jsme. Tak teď už jenom frče do garáže. No, to už bude v pohodě, takže uvidíme se asi u garáže. Ztratili jsme času dost. Takže jdem pomalu do garáže. No a my se pomalu... Ty to neutáhneš? Ale jdi ty. Jo, já asi neměnil motor, člověče. Na ten jsem asi zapomněl, já teď nevím. Že on s ním budu muset ještě do garáže podívat se, co se mu to tam vlastně strčil, protože má docela problém. No tak je fakt, že má prázdný kola, že jo, že to auto zase bude automaticky brzdit. Tak to se táhne blbě, ale nakonec jsme to zvládli, už jsme skoro tam. No, děcka vám začaly prázdniny, že? Že toto bude větší bída o prázdninách. Polovina vás bude někde v tramtárii. Někde u vody, na horách, kdo ví kde ještě. Já cestuji akorát tak prstem po mapě, přes Google. To je nejlepší cestování a nejrovnější. Podívám se tam taky. Já vím, není to ono. Já ti dám háčko, ty vůbec nechceš jet, ty lenochu. Tak, máme tady další vrak. Jeden jsem teda prodal, abych měl prachy na tohleto. Abych ho mohl upravit, takže toho jednoho silničního šrota jsem dal pryč. Máme tady další šrot. Šup. Máme to výborně, 10 000 zkušeností, super. A co pak to tamhle na nás čeká? My jsme hlavně nebyli tamhle u toho Chevroleta, že jo? A čeká na nás tamhle opravit, jo. To frknem tudyma. Ale teda, já jsem zvědavý na tohleto.
Chevrolet Kodiaq, a to bude asi nějaká příběhovka, protože na to se mi tady žádný úkol neukázal. Takže to bude nejspíš nějaká mise. Tohle je poslední vedlejšák, který si uděláme teda příště. No a pak se uvidí, v čem budeme pokračovat. 6 pneumatik 800, 350. Oni ho chtějí úplně opravit, jo. Počkej, já se schválně podívám. Oni ho chtějí jenom opravit. Nechtějí ho odvážet. Tak to je zase na 5 minut, že jo. Tady máme Jarina s trailerem. Tady máme palivo. No a pak tady je tenhle ten Kodiaq, no. Asi tudy se tam pojede, jak tak na to koukám. Jen teda nevím, co s ním budou chtít. To se časem dozvíme. Tak jo, já bych řekl, že to je dneska všecko. Uvidíme se příště. Takže čus.